Takže ahoj klidičky, já vás vítám u 10. dílu, už ho zase natáčím po druhé, protože jsem si tam mezi tím vlastně dala jako úkol porazit sentinely, což mi vůbec nešlo s tím novým řízením, co jsem si tam nastavila. Takže, no jasně, takže já si ještě jakoby plutonium potřebuju. A hlavně tak jako já se tady už můžu udělat ten terminál, to je to, co jsem udělala teďka za kameru, nebo ne jak za kameru, ale na kameru, ale nevidíte to, protože se to celý nezdařilo, protože mě tady někdo za prvý otravoval, za druhý to bylo celý jenom o tom souboji. Takže to bylo takový naprd, takže to natáčím znova. Takže už jsem jako udělala ten circuit board a vlastně už mám tadyhle. Myslím, že tady to je, ne, není, tady, room parts, ale jsou na to potřeba tady ty věci, které nemám, že jo, nemám emeril, ten circuit board, ten, nevím, co je na to potřeba, vlastně tam ty věci, celá dost věcí, no, a voltaické cívky, jako nic z toho nemám, evidentně. Pak tím soubojem se mi ještě rozbilo, ten warp reaktor se mi rozbil, úplně se mi tady to vybilo, že jo, tam je potřeba tam jen to zase dobít. Takže jako fakt pecka. Ale mezi tím jsem si tady najmula tady toho rekruta k tomu vozítku, protože to budu potřebovat. Jo, to je teda, počkat, já se teďko. Jo, protože se mi zase voltaická cívka, dynamický rezonátor jeden máme a voltaické cívky dvě. Takže to můžeme udělat dneska. Vidím to tak na půl hodinky. A počkat, já jsem chtěla kouknout se, cože to je potřeba, cože to je potřeba tady na to. Nikl toho tady je myslím dost. Ale tady to ještě nemáme. Jo, tady to jsem ještě nazbírala vlastně, do Exusu to jsem nazbírala další. Takže ještě můžeme pokračovat ve farmení, protože úkol od farmáře vyprasit. Já bych chtěl by vypěstovat. Tady ten frost krystal. A nemám ale zase támium a karbon. Dobře, no, tak jo. Takže nemám zase nic, dobře. Takže prostě tady budu teďka bloudit a hledat všechno možný. A budu třeba tady nahoru zase. Jinak jsem za kamerou sbírala nějaký ty albumem perly a dala jsem konečně na radu Bena Yetiho, který mi často píše, za to moc děkuju, protože já na spoustu možností v té hře zapomínám. Hele, tady je tam. Že vlastně jsou i sloty, jakoby extra sloty. Tam to je asi nikl. Extra sloty v inventáři, anebo to je zlato? Ne, to je nikl. Ale tady plutonium to taky potřebuji, tak už žádný nemám. Jo, když se kouknu sem a zmáčknu znova Ečko, tak tady mám technologický sloty, tam už jsem si předala nějaký teda ty technologie a pak ještě tady zvláštní sloty na vysokokapacitní, na prostě nějaký věci. To samý platí u Starshipu, tam je taky ještě jeden slot na tu technologii, že jo. Tak ještě třeba jeden, no tady odblokujem, to samozřejmě potom taky dodělám, že si je přesunu ty technologie a teď jsem právě za kamerou si nějaký dokupovala i, huk. No a jenže já teďka nevím, kolik toho bylo potřeba, že jo? Toho Niku. Nebo natěžíme prostě hodně, uvidíme. Jinak už nevím, co jsem si říkala v tom videu, co neuvidíte, no. Jo, že jsem vlastně zjistila taky, nebo zjistila, to už jsem zjistila dávno, ale vždycky to zapomenu říct. Že se vlastně ty věci můžu jakoby odesílat
takhle do těch různých slotů, dokonce i do těch kontejnerů velkých po cestě. Jo, ještě támium nutně potřebujeme, že jo? Dáme támium. Naštěstí, tady na té planetě toho támia poměrně dost. Tady jako všeho poměrně dost. To je právě vynikající. Sice to není žádná skvostná planeta, ale jako jde to. A zvlášť kvůli těm albumem perlám, ty jsou fakt jako dokonalý. A ještě tady. Tady. Platinum, plutonium. Tamium nevidím. Jo. Ještě nějaký karbon. Tamium, další nikl. Na to sbírání těch albumem perel právě by se mi hodilo mít ten exokraft, no. Protože oni nejsou na každém kroku zrovna. A když už jich je, tak je, jako když už je najdu, tak jich je docela poměrně velký hnízdo, no. Když jich je třeba 10 vedle sebe. Na ten minulý díl ten jsem začínala takovým hezkým jako obrázkem s těma husama nad sebou. Co mi tady poletou, pak jsou tady ještě takový jako draci. Oni zblízka tak moc dobře nevypadají, ale mají úplně boží křídla. No doufám, že mi sem zase někdo dá něco říkat. To je hrozný. Pak půlku z toho prokecám s někým jiným. Tady už to bude. Jo, jo, a všechno mám, super. Takže už si můžu pěstovat frostkrystaly, zatím v malém, ale já si pak chci udělat pořádně jako skleník nějaký. Tak. Cože to teda ještě chci? Tady to chci opravit. Niklu tím pádem mám málo, že? Ale pak potřebuju i ty houby, ty taky nemám. Nebo nemám jich rozhodně 500. A tady na toto tam, jo, že? Toho mám furt má, ale i plutonium tady. Aha, plutonium tady pěkně nabíjet. Takže prostě sbírat plutonium. Takže bych možná mohla, protože teď mi bude chvilku růst ta kytička. Jo, Počka, to je Z-ko, že jo, toto. Ta platforma. Exokrat. Jo, ještě teda dvě voltaické cívky, no, tak to mezi tím najdu. Někde jsem tady viděla takovou jako jeskyní, který jsem si předtím nevšimla. A kterou mám přímo u základny. Támhle. Tady si to jeskyně vůbec, to nevypadá. No, nic, no. To je taky jeskyně, je hustý. No, takže bude to takový zmatečný. Já totiž dělám několik věcí najednou, aby to nebyl tak nudný jak posledně, abych nedělal jenom jednu věc. Ale jo, prosím tě. Takže tady tak nic asi nebude, co?
Zatím nic nevidím. Ty sentinely budu porážet za kamerou, protože to je fakt masakr, jako fakt jsou silný na mě hrozně. Ty jo, a tady jenom takový okýnko. A to nemyslím tím manipulátorem, takže já vlastně můžu... Tady tím... A tady tím to jako to, jo? Tak jen to dám pryč. Tady tím se můžu jako prokopat ven. Jo, super. Se omlouvám, jestli jste se lekli, no. On nám se má přijít nějaká návštěva. Já se... Ježiši, to je ten hajzl, já se tím naštěstí nemusím zabývat. I když zvonil ten někdo sem přímo, no. Možná budu muset odběhnout. Ne, vypadá to, že o tom vědí. Sakra, tady je těch hajzlíků. Oni jsou hlavně noční, koukám. Ach jo, nemůžu najít pořádnou jeskyni. Jako tak to bývá, jo, když člověk nehledá žádnou jeskyni, tak furt většině do nějaký padá. A když ji hledá, tak ji prostě nenajdeš, jo. Tam jsou nějaký kontejnery. Jo, jinak jsem koukala na Lexonu v stream jeden teda, myslím si, že ne, asi úplně na ten poslední, teď nevím. Každopádně zase na záznam, takže zdravím Lexona a fakt jako se mi líbilo to video o tom Freightru. To byly pro mě úplný novinky, které já zase vůbec jako nevím, že je možný se například postavit v té, a to někde bude, v tom Freightru přímo základní. Tak asi lítat jako se základnou, takže to je jako... Úplně nový pro mě. No tak já to budu muset prostě dostat, no, rozbít celý. Dobrý. Ne? Ty do prdele už! Pardon, ale to už se nedá jako jinak říct. To přímo nejsou jeskyně a přitom tady jako docela... Sem tam něco je? To by mohlo na dvě jít, ne už. Jo, tady je nějaká velká jeskyně, ale já tam nepůjdu úplně, jako že bych tam šla dovnitř. No super, že jsem se nazbírala nějaký plutonium. Jo, vidíš, ty tady ty. Tak. Myslím, že dvě teda to po mně chtělo, že jo? Dvě. Ráda. Takže teď se rychle vrátím domů. Ten froskrystal nevím, jestli už bude jako vy to vykvetlej, nebo jak to mám říct vyrostlej. Takže co, za kamerou teda asi budu... Jo, storm.
Jako to je i mrazivá bouře, i to jo. Ledová, jo, že tam jsou takhle. Tam je i to, no už ne. I modrý pole je červený. Krystal ještě nevrostl. A teďka kam si dáme? Nebo na co to vlastně chci? Jo, na tohle, na tohle. No a to dáme ven samozřejmě. Pak dám dveře. To bylo tak nějak v rovině bych chtěla. Takže já se musím nějak postavit. Bych to chtěla otočit a to nejde. A to už je hotový, tyjo. To je taky dobrý ten pohled takhle zvenku. Jo. Technologie, skenová technologie. Tak se vám trošku projedu. Tady by bylo dobrý mít dveře, no. Takhle tohle. Tak povídej, co mě ještě můžeš naučit. Signal booster. Asi něco jako ten skener, ne? Nebo nevím. Bypass chip a ten je jednoduchý, ten je ze železa. Jo, takhle, jasně, že to rovnou to. A tady to nejde teda, jako, že tady už jiný sloty nejsou. A teď, no super. Nic moc nevidím, že bych třeba viděl nějaký tady věci.
Takže tady nevidím ani otazničky. A zabrzdí. No a tady vidíte, kolik jich tady je. Jeden, dva. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, asi deset. To nebo jedenáct. Jedna. No počkat, já to nebudu asi to, protože ono toho je tady prostě nějak moc. Tyjo, já tady tolik věcí nemám. Je to nám Starship. A zase to blbost, to jsem neměla dělat. Tady to. Tohlento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrý, no. Jako pak je to chaos, jo. Asi by bylo dobrý pozbírat najednou, teda postupně. Protože to je fakt jako, že prostě je tady moc. A to je... A teď se zkusím vrátit do toho autíčka. Jo, pak jde po mně i takhle. Hele, už vidím otazníček, super. Tady ty perly. Tak to si musíme nabít štíty teda. No to asi nejde, to si musím počkat. Kdyby po mně stříleli, tyjo, tak jsem háj. To bude zase doba. No tak já si to zase odešlu do toho, do kontejneru. A tam by třeba mohla být lékárnička, ale není tady lékárnička, bohužel. No, tak nic mám. Ale on mi normálně nadzvěd ten necuk. To je hustý. Veselák malej. Ještě tři, šest, sedm. To zase tam jde nějaký zvíře. Ne. To
to jako mi ho nás vydává ten... No, jasně. Ten Sentinel to nás vydává. Tam jsou ty husy. Teď se teda hra zastavila, no, že mám muset stejně čekat. Nebo husy, no to nejsou husy, oni nemají dlouhý krky. A jsou to fakt hezký ty, hezký ptáci, ty. Tady čekaj, ne? Nevím, jako nechci se moc čekat. Momentík. Tak, Verunka nám utekla tatínkovi. Jo, teď kde jsou zase ty albumem perly, jo, tamhle. Au, au. Zase čekat to, protože já se na ty perly nevyprnu, zase tolik to není. Já už pomalu budu končit stejně, tak se na to počkáme, seberu si ty perly. A příště budeme pokračovat, protože to už bude tak kolem půl hodinky. No, už to pípá. Já myslím, že to nebude pípat. Páč mám vypnutý zvuk. A ono tohle to prostě pípá. Tak, mě tady rozčilovat, tady furt je tady. Čekaj, čekaj. No. Ještě 4.
to risknu, tak to prostě rychle ujedu. Ano. Ještě natáčím, ano. Já už dlouho nebudu. No přesně je to. Jeskyně, když ji nechcete, že jo. Tak já se vrátím domů. Jenom protože mě praštěla ta hnusná hadice. No tak to je skvělý. Takže to nemám ani ty albumem perly asi, že jo. No to nevadí. To jsme asi od tak nepřišli. A mám tady ten exokráv a nainstalovaný toto. Počkej, ale... Já se tam teoreticky můžu jako dostat, že jo? A můžu najít a možná, že to... Já nemám to tady, já jsem se to tady přesunula. Jo, máme tady všechny. No super. Tak já si přivolám ještě ten exocraft. No a ještě kouknu teda ještě jednu věc. A ještě se podívám, jak to vypadá s tím frost krystalem. Nebo Frostwort, ta rostlina. Tak myslím si, že teď už nám dá nový nějaký. Aha, no nic, tak já nevím. Kolik, jakože jich musím, no jo, jak jsem prostě to je na něco. Jo, dobrý, to jsem neudělala špatně. No aha, takže to si člověk musí akorát přehodit to. A teda na to potřebuju tamion, to asi udělám možná za kamerou další ty rostlinky. Uvidíme, co udělám za kamerou. Takže se s váma teďka rozloučím a těším se na vás u dalšího dílu. Takže se mějte krásně, opět. A jo, prosím tě, si vykecej. Tak, přijmout. A ahoj.